Takže ahoj a vstříc novým dobrodružstvím. Já vás vítám u dalšího dílu, teda ne dalšího, to říkám o Minecraftu, tohle to je nezvyklý ovládání. Já vás vítám u druhého dílu z naší série Terraria Mobile. Jak vidíte, tak společně jsem gameplay, to hurá! No, já jsem si to Terrarii vůbec nehrál od té doby. A jo, aspoň to má nelogické ovládání. Jo. Jak jako mám skákat třeba? To bude pain, tohleto. No, já jsem zahodil ten meč. Tyjo. No. Tak dobrý, tohle aspoň jako v Minecraftu. Tohle mám prohozený. Nemám prohozený ovládání. Na pravý ruce nemám mít mácení. Teda ale jako... stejně to bole hlav. No a zase menší teda než jako... Aspoň to teda jako odpovídá tomu, co tohle ta hra dřív jako jak se hrála. Teda i ta stará verze byla mnohem lepší na ovládání. Ale teda jako tohle, proč to neskáče? OK, takže si dáme ještě hrabání ve hře. Settings. Já. To by už možná mohlo jít, tohle to ovládání, když já to stavím, že to ještě budu tisíckrát měnit. Ještě na to furt i musím koukat, to mě tak jako štve. Tyhle tu tožíš tlačítka na gamepadu, já mám totiž levou stranu na mácení a pravou třeba na pokládání aim. Jo, right trigger, left trigger, já se to tak prohodím. Tak, jak jsem říkal, myslím, že v Minecraftu nějakom, vidím tak, že ty terárie není prakticky co dělat. V tom začátku to není fakt extra nějak moc zajímavý. Takže si teda jenom postavíme společně nějakou chatrč. Já to pak asi vypnu. Udělám něco za kamerou. Páč, jako nevím jak vy, jestli se vám se koukáte, jak něco stavím v terárním, v terární věci. Já si jenom musím vzpomenout, jako, jak se craftilo. Tyjo, a není tady třeba něco jako... Cože? Já to nechápu, jak se kraftí s tímhle tím. Musím klikat, tak je skvělé. Tak, jeden, druhý, proč?
začátek, invertory, jump, lock. Ne. A oni to možná ty dveře ani nepůjde vyrazit, tak hodně plátě. Stejně dvám dveře, myslím, že vyrazí jenom v při Blood Moonu. Tak. Naše komíčky dáme do pomůčkova. Dáme na hřbitov, tam patří. A s tím se staví hned. Já si tady postavím takovouhle hnusochatrč. No, jsme se to posouval po tom bloku. Come on, tak. No. A mezi námi mě už ty zombíci začínají docela silně iritovat. Jo, já už vím, já si ten dom musím vlastně změnit. Protože... Tak. Takhle skáčem nahoru. To bude ozvěna, panečku. Tak mi já v telefonu a ještě ve sluchátkách dojí takovou krásnou ozvěnu, to bude dělat. Já nahrávám to přes počítač, takže to je headsetem. Game over. Pojď to dášu čtvrták. Neveden. Bratě karty? No, tak bych to chtěl stěšit. Fakt to švejná, kterou má nahrávám, tyjo. To se nezdá, ta terárie, ta řve nějak jak to je úplně strašně, ten Minecraft většinou ani není slyšet. Terária se to úplně šíleně řve, tak já to jenom zkusím stlumit. Snad jenom jako to nezdeformuje úplně jako nějak zvuk. Protože za to se omlouvám. Terárii se nenahrává dlouho, tak... No, vemři. Tak. Krása. Tak, my si tady opravíme ten dům nějak. To vypadá takhle divně. Takhle se hlasujeme ještě. Ježkovi oči, vy jste otravný jak blechy. Úplně nebo já nevím, jak strašně oči komáři. Já nevím, co každý den má, nemá rád. Nebo jak pijavice. To je taky otravná. Jsem slepej. Nemáme dveře. Nemáme dveře, jsem slepej, to říkám. Tak tohle dáme do taky pryč, do pryčova. To je asi to podle si Minecraftem, to ovládání té hrůze. Tak... To radši smart kurzor používat, nebo nelze bych teď si tohle to jako rozdělat. To má nějaký malý teori, který si mělo dosah až do, já nevím, do prčic. A nebo do, já nevím, přes celou Českou republiku ten pandulák a najednou si dokáže položit nebo 4 bloky navíc, jo. Chudinka, aby se mu neskrátili ručičky. Tak, tady to krásně rozdíme, třeba... Nebojte, doma to tak bude lepší, protože to bude taková hnusná chatrč, bouda nějaká. Třeba chatrč, ano, třeba chatrč.
Jo, ten je nekonečný. Jeden zase na tím ovládání, tak pak dám do pryč tyhle ty. Zdravím, já jsem Lodinka a vítám vás na svém kanále Teposion, takže a nebo jenom vítám vás na Teposion zombáci a víte, co vás udělám, sežeru vás. Tak to je takové. Aha. Nepřijde nám, že tady těch zombáků je nějak moc. Tak, tak tady ten džuláčka necháme. Jo, ten lock on je docela dobrý, když chcete střílet. Aspoň vidím, že tam jsou tři zomáci, minimálně tři. No, aspoň ten meč furt je lepší, než to je ten pí, co tady má, co tady máme. Takže... OK. Já vlastně ono neumí běhat. Ono to neumí běhat. Já se omlouvám. No. No tak je ono už je půl. Půl a nějaký. Není čemu, ty větší. Či diviti. Či devět diviti. Blam, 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 blam. Nebojte, nezbláznil jsem se, já už tak strčím kapu na jazyk. Jenom nahrával jsem předtím dvě videa Minecraft. Nebo dvě videa Minecraftu a pak to nahrával. Nahrával ještě tu teráry, takže... Takže to je takový menší maratonek. Nebojte, videa budu vydávat postupně. Teráry asi nakonec, takže... Zase jsem málem zemřel, to už by byl za dnešek. Třetí? Mám nějak štěstí na umírání. A pojď se, my se znovu nejsteš kamarádi, jeď? A já s tebou jdu. Padesát zombáků. OK. Hra, teda hraje šéf, ne já. No. Wow. Jo, příjemně vržou sluchátka, tyjo. Já kdyby vás zajímalo, s čím natáčím, se sluchátkama, tak sluchátka mám od Trustu Creon. Creon Vibration Sound 7.1. Je docela příjemný zvuk. Na poslech hudby se docela i relativně hodí, nejsou takový žádný pře... Jako musí se, basy se musí sladit růčo. Mají docela fakt říkám ten příjemný zvuk a mikrofon nahrává tak, jak to slyšíte. Většinou na zvuk nešahám. No, takže já asi to vidím tak, že buď to teď střihnu, anebo možná ukončím video. To ještě netuším, protože mě připadá, že tam prostě nemám co dělat. Navíc by to chtělo... Nebo takhle, já si udělám ještě jeden svět, to bude, já teď jenom mám dva světy, tři třeba. Jeden je home, resource a pak je nějaký třeba mining. Samozřejmě mining ten prostě z toho světa z něj zbyde emmental.
ten resource, ten prostě plením na bedny, smažu, znovu ho regeneruju. A já jenom doufám, že nikdo to nebudete považovat jako začít, tak jako když to tahle ta hra vysloveně si o to říká a umožňuje to, tak... Tak asi tak. Domácí svět, tam prostě nějaký AFK farmy, prostě normální farmy. A škoda, že tady už si nedají dělat statue farmy. To padalo věcí, tyjo, to jsem to nestíhal prodávat. No. Ale já to vím, takže si sem tam hodíme ještě teda bednu minimálně. Já tady s tím teda jenom plkám. Jenom klikám na Y proto, protože v Minecraftu Y je quick... Proč mi to triggeruje na prostředek? Nechci, aby mi to triggerovalo, jo, už mi to netriggeruje na prostředek. Ach, taky ta elektrotechnická hantýrka triggerování, no jasně, na vzestupnou hranu nebo na tu na sestupnou. Já vím, že asi vám to nic neříká, ale to je takový, když signál jde nahoru a pak když signál jde dolů. Víc to nepotřebujete vědět. Tak a jak třeba jako cykle, split, favorite. Wow. To je fakt ty sluchátka nějak divně vrže. Asi budou potřebovat namazat. Jak vlezu do bedny? Jak vlezu do bedny Bčkem? Když jsem klikal, no to takhle si děláte srandu ze mě. No, já si tak asi pohrabu v nastavení a... protože se mi to nelíbí. Jak je to nastavení teďka? Autoselect. Tak to teda stačí, když teda na to vemu. A. Dobrý. Takže nechápu nastavení, kdo to vymýšlel, ale že to mi ještě tak napsat do komentářů pod video. Já, co si o tom vůbec o této hře myslíte. Podle mě je to uspěchaná věc. Když to jsem v nějakém videu říkal. Jsem vlastně říkal v tom prvním videu. Podle mě prostě jenom vzali verzi pro Nintendo Switch. Hodili to do programu, který to přechroupal a vyplifl na tuto hrůzu zvanou telefonní verze. A teď nenadávám ani na Android, ani na iOS, ani na, jestli možná existuje Windows Phone, nevím, vlastně to nenadávám, píš myšleno tak jako, že se mi to nepovedlo, prostě, nebo hej, vememe počítačovou hru, uděláme z ní mobilní. Tak v pohodě, jestli to mělo být záměr. No, takže já se tady sám rozloučím o takhle dolování tady dřeva, tohle video asi bude fakt o ničem, ale to se omlouvám, ale zase aspoň uvidíte, že terárii jsem nepověsil na že jsem ji nezavřel do terária a že na ní neprdím. Jo, ani já nevím, jestli se může na YouTube mluvit o prdění. Aby to bylo family friendly. Ale dobrý, v Minecraftu s tím všechny ty, že jsem tam ty trošku zanadával, tak to je stejně až po 3 minutách, tak to je dobrý. A navíc vlastně já videa dávám, že nejsou pro děti. Takže pro děti videa jsou Peppa Pig a tyhle ten a zajímavé pohádky různé, které by ani někdy občas nevadilo, kdyby omylem se smazali z YouTube. Teď na to nenadávám, ale některé ty pohádky jsou fakt strašné. Občas
co tam prostě na mě YouTube jako dá, tak to je jako proti starým dobrým českým pohádkám vůbec nic, nebo těm Večerníčkům nemám, ale některý ty cizokrajní jsou fakt hrozný. Taková zlatá maková panenka, Křemílek a Ochumurka, to byly časy, tyjo. To už je taky pár let. No, já plkám, čas plyne. Takže uvidíme se u dalšího dílu a mějte se pěkně.